Dámy a pánové, je to několik jenom takových drobných poznámek k tomu vzájemného vztahu zemědělského muzejnictví a památkové péče, což jsou dvě takové věci muzea, muzeologie, památkové péče, někdy se říká monumentika, té vědní disciplíně, které spolu velice souvisejí při jejich takové prezentaci veřejnosti. Začal bych asi meziválečným obdobím, kdy ten vztah v podstatě nebyl příliš ani velký. Státní památková péče v první republice byla velice minimální, zajišťovala ji desítka lidí na území celé republiky, která sahala od Aše až po samotnou Jasinu. Takže tam nebylo ani příliš mnoho styčných bodů, kromě toho, že měli společný ústřední orgán státní správy, tehdejší ministerstvo školství a národní osvěty. Tady je osoba významného, byť trochu pozapomenutého slovenského politika, o kterém ví více Slováci, kde byla celá řada odborných konferencí o jeho politické dráze, která skončila za druhé světové války v americkém exilu, který zastával současně pozice ministra zemědělství a později i ministra školství a národní osvěty a vlastně velice výrazně se zasloužil o vznik zemědělského muzejnictví. Ve své podstatě to zemědělské muzejnictví mělo velice silnou politickou, tím pádem morální, ale vlastně i finanční podporu ze strany té republikánské strany zemědělského a malorolnického lidu, které se také někdy říká strana agrární. A on rozhodl někdy v polovině 20. let o tom, že byla poskytnuta účelová dotace 20 milionů korun, což byly tehdy opravdu velké peníze na výstavu zemědělského muzejnictví, ale protože byl Slovák, tak na Slovensku. Týkalo se to především, už se o tom také mluvilo, o téhleté budově na Dunajském nábřeží v Bratislavě, kde ještě tam máte ten samotný původní název, a potom na Podkarpatské Rusy. Pokud se půjdete podívat tam na tu chodbu druhého patra k tomu krásnému ibišku, co pan ředitel už léta obhospodařuje, tak tam uvidíte i nerealizovaný plán na výstavbu té Mukačovské muzejní budovy, která se nerealizovala a ta pobočka byla zavřena. Tady ta slovenská potom v období slovenského štátu splynula zase s jinými dalšími muzejními institucemi potom po válce a nakonec vlastně byla vymístěna i z Bratislavy do samotné Nitry. Takže vlastně první zemědělské muzeum vzniklo na Slovensku, v tom tehdejším společném státě první republiky a teprve až pak druhotně v 30. letech, když bylo to slovenské dostavěno, tak byla vystavěna tahle budova, ve které dnes sedíme a kde celá řada takových podrobných plánů je zase na té výstavce, nad kterou odkazuji. A která, což pro nás teď může být také trošilinku zajímavé, byla později prohlášena a zapsána do státního seznamu kulturních památek. Stalo se to relativně brzy, už v roce 1977. Tohle je kopie titulní strany takzvaného evidenčního seznamu toho státního. Má ještě druhou stranu, ta tady už oficiálně není, tak já z ní jenom ocituji. Tam bylo napsáno, tam bývá odůvodnění. Je to ušlechtilé moderní architektonické dílo, dokládající vysokou úroveň architekturu 30. let 20. století. Pak tu ještě měla být fotografie pana inženýra Eduarda Reicha, což byl dlouholetý jednatel toho spolku nebo té společnosti, která spravovala zemědělské muzeum, který tedy zemřel v protektorátních letech tragicky a který byl vlastně i posledním ministrem zemědělstvím krátkodobým první republiky v době té první syrového vlády asi po dobu dvou týdnů. Takže vlastně od Karla Práška až po Eduarda Reicha ta agrární strana vždy obhospodařovala to ministerstvo zemědělství a z téhleté pozice vlastně měla možnost výrazně podporovat zemědělské muzejnictví, stejně jako dnes, kdy je vlastně ministerstvo zemědělství zřizovatele. Ale zároveň někteří ty agrární politici, no to už je takový příliš historický exkurs, já se vrátím spíš raději k té památkové péči. K 50. letům. 50. léta znamenala vystěhování muzea tady z téhle budovy a tady přišlo k takovému prvnímu velkému kontaktu se státní památkovou péčí, která tehdy také znamenala velice silný extenzivní rozvoj.
daný tím, že po roce 1945 celá řada zámků, panských sídel a dalších takových objektů byla odňata původní vlastnictví, ať už na základě Benešových konfiskačních dekretů, nebo revize pozemkové reformy nebo jiných právních aktů, a vytvořila tzv. Státní kulturní majetek, který spravovala Národní kulturní komise, a po jejím zániku potom Státní památková správa, jejíž nástupnickou organizací byl potom Státní ústav památkové péče a ochrany přírody, jak si ho možná někteří také znají jako takového samotného partnera. A vznikl takový určitý konflikt zájmů mezi muzejníky a mezi samotnými památkáři. Památkáři prosazovali vytvoření na takových těch vlajkových lodích toho znárodněného kulturního majetku klasických interiérových instalací, které by seznamovaly s tou vyspělou kulturou, řekněme, těch minulých dob. Konkrétně tady na Kačině mělo být muzeum empíru, protože je to významná stavba v takovém celoevropském samotném měřítku. A muzejníci zase naopak prosazovali vybudování těch klasických muzejních expozicí specializovaných, to znamená vytvoření nové funkční náplně. Že ten původní mobiliář, buď by tam zůstal, byl sestěhován, nebo ještě daleko častěji byl odvezen do takových sběren té Národní kulturní komise. A oni tam dali vlastně tu svoji náplň, což je vcelku pochopitelné a zcela legitimní. Oni si museli být vědomi těch rizik, které to přinášelo, jich byla celá řada, od nedostatečné požární bezpečnosti budov, ty stavby, které často byly užívány jenom v letních měsících, což je třeba příklad Kozlu, také takové empírového zámečku, tak neměli vytápění, nebyla tam možnost temperovat, nebyla možnost jako depozitáře nebo i pro instalaci určovat samotné teploty a tak dále. Ale pochopitelně v té době, kdybychom řekli té třetí republiky nebo po únorové republiky, na rozdíl od té republiky první, která postavila vlastní muzejní budovy, tak to byla taková vlastně jediná alternativa, jak ty sbírky umístit, a nejenom umístit, ale i prezentovat a zabývat se nějaké takové samotné edukační činnosti, která tady byla. Takže v té době se dá říci, že to muzejnictví nebo představitelé toho muzejnictví měli zcela jiné názory než představitelé té památkové péče. Jmenuji třeba jednoho z prvních akademiků, předsedu té bývalé Národní kulturní komise, takového dojena té československé památkové péče, akademika Zdeňka Wirta, který velice, ještě v roce 1960 se vrátila myšlenka na zasedání Ústřední muzejní rady k tomu, že by to zemědělské muzeum mělo být z Kačiny vystěhováno, což by bylo asi katastrofální pro ty sbírky a velice náročné. Uvažovalo se o Kladrubech a ještě o jednom objektu, teď si z hlavy nespomenu, a měly tam být umístěno, protože vlastně je to empír, klasicismus, tak tam měla být umístěna sbírka sárdových odliků, glyptoteka, kterou si možná někteří potom pamatují v tom klášteře v Hostinném v 80. letech, která tam nějak byla. Do Lysé nad Labem se uvažovalo. Lysá nad Labem, kde potom byl ten ústav sociální péče a toho samotného domov důchodců. Co je zajímavé, tak vlastně tenhle ten konflikt o využití těch památkových objektů jako muzea, klasická v daném případě zemědělská, nebo ty památkové instalované objekty, se táhne vlastně až prakticky do konce 20. století. A mnozí, kteří tady v instituci pracují déle, si třeba ještě pamatujete osud té expozice na státním zámku Lednice v prvním patře, kde tehdejší správa státního zámku usilovala dlouhodobě o vymístění tady těch expozicí a těch prostor a vytvoření tam vlastně nové interiérové instalace toho druhého prohlídkového okruhu, kam by umístila mobiliář z těch lichtenštejnských soukromých apartmánů, což se jim potom podařilo v roce 2001. A málo toho, ještě na konci příštího roku byla likvidována i expozice myslivectví a lesnictví, která se nacházela na takové romantické lichtenštejnské zříceniny Janohradu právě v celém tomhletom samotném areálu. Což vlastně zase ukazovalo, tehdy vlastně ještě muzeum, myslím, spadalo
pod Ministerstvo kultury, než změnilo zřizovatele, takže vlastně ten zřizovatel rozhodl o tom, že to přidělí jiné své zřizované organizace, v daném případě tedy tomu územnímu odbornému pracovišti Národního památkového ústavu, ačkoliv zemědělské muzeum mělo řádné smlouvy, první uzavřenou s okresní správou památek v Břeclavě a druhou s tehdejším regionálním muzeem v Mikulově. Tak teď jsem mluvil o těch konfrontacích, teď bych přešel vlastně nějak té kooperaci, které je celkem více. Zase tím, jak muzea spravují památkové objekty, tak přicházejí do kontaktu s orgány a organizacemi státní památkové péče v té běžné takové agendě, protože ke každé údržbě, opravě, rekonstrukci, restaurování nebo jiným úpravám té kulturní památky, tady ještě připomenu, že dva objekty, Kačina a Ohrada, byly nařízením vlády prohlášeny národními kulturními památkami jako ta nejvýznamnější součást národního kulturního bohatství národa. Tak vlastně někdy tam dochází také i k nějakým takovým, řekněme, rozdílným názorům. To byl třeba případ té lesnické expozice na zámku Ohrada, která se potom musela upravovat podle připomínku těch samotných památkářů. Od té kooperace, od té druhé věci bych přešel k výzvám. Muzejnictví, víte, že už vlastně dnes nabývá i zcela jiných forem, než bylo v tom meziválečném nebo i v tom období 20. století, žijeme v stoletím 21. Takže víceméně jednotlivé pobočky Zemědělského muzea uskutečňují takové velice zajímavé projekty. Zmínil bych ostravskou pobočku a její snahu o vědecký výzkum archeologie zemědělství, kde zase už se spolupracuje s územním odborným pracovištěm Národního památkového ústavu v Ostravě a s archeologickým ústavem Akademie věd, respektive jeho brněnskou pobočkou, která má na starosti území Moravy a Slezska. A možná jste už také zaznamenali, že vlastně nedávno získali, byť časově a místně omezené, oprávnění k provádění archeologických výzkumů podle toho ustanovení paragrafu 21 odstavec 2 zákona o státní památkové péči, které by mělo být konkrétně využito i k výzkumu zaniklých zemědělských obcí tam na Opavsku, na bývalých okresech Vítkov a Budišov, to jsou ty bývalé německé obce. Takže vlastně archeologie se stává nedílnou součástí té muzejní praxe a je tam vlastně připravený takový zajímavý projekt zkoumání vlastně v rámci té moderní experimentální archeologie, zkoumání žací efektivity bronzových srpů, které jsou součástí těch samotných sbírek při sklizni plodin v pravěku. Já jenom tady připomenu, že už kdysi v 50. letech František Šach něco podobného, byť ne archeologicky, ale zabýval se tou produktivitou toho zemědělství ve středověku celou řadou různých pokusů a těch sbírkových předmětů a také to i vědecky publikoval. Tohle, pane doktore, znáte, to je vaše Chodkovská knihovna, která byla prohlášena také movitou kulturní památkou jako celý jednotlivý soubor a tady jako takový zvláštní příklad té dobré praxe bych zmínil uplatnění těch samotných moderních technologií, když vlastně historické knihy z té knihovny, které běžně by byly nepřístupné těm návštěvníkům, byly digitalizovány a na různých místech toho parku jsou umístěny odpočinková místa s QR kódy, prostřednictvím kterých je vlastně možné si ty knihy načíst a postupně v nich nějakým způsobem listovat. To znamená zase takový způsob, jak zpřístupňovat tu odbornou literaturu, která má přímý vztah k té činnosti toho zemědělského muzea. V ústředním seznamu kulturních památek v České republice máme nezapsaných, ono to stejně vždycky to číslo narůstá, stejně jako číslo těch nakažených pacientů covidem, ale zhruba je to přes 40 tisíc kulturních památek, 40 tisíc nemovitých objektů. Můžeme diskutovat, jestli je to málo nebo hodně, ale každopádně je třeba přiznat, že hodnoty, které mají určitý význam pro zachování těm příštím generacím, mají ještě i jiné objekty, které formálně nejsou součástí, nejsou prohlášeny ministerstvem nebo nebyly zapsány podle předchozí právní úpravy do těch státních seznamů kulturních památek. No,
vlastní kulturní památky, tak vlastně mají možnost od státu obdržet podle paragrafu 16 odstavec 1 odstavec 2 příspěvek, ale pochopitelně je to velice problematické, protože víte, že rozpočet ministerstva není příliš velký, prochází různými rozpočtovými škrty, úspornými balíčky a takovým samotným omezením. Třeba jenom pro zajímavost, v minulém roce jsme měli k dispozici na program záchrany architektonického dědictví částku, snad to přečtu dobře, 234 milionů 608 tisíc korun. A já tady jenom připomenu, že třeba Zemědělské muzeum, když mělo projekt rekonstrukce loveckého zámečku Ohrada, tak byl rozpočet na 111 milionů, což je vlastně v podstatě menší polovina té celkové částky pro území celé republiky. Proto po přistoupení České republiky Evropské unii se velice bohatě využívá ta možnost různých evropských fondů prostřednictvím integrovaných regionálních operačních programů. Já teď tady uvedu několik příkladů Národního zemědělského muzea. Tyhle ty objekty hal v dolní oblasti Vítkovice nejsou přímo kulturními památkami, nacházejí se pouze na území té městské památkové zóny, byly původně určeny k demolici, měla tam vzniknout tramvajová smyčka nové komunikace, která by do téhle oblasti přiváděla dopravu, ale tím, že vlastně muzeum je převzal do své péče, tak je zachránilo a vlastně, jak tady vidíte, nákladem 121 milionů korun je tam rozepsán, co přišlo z té Evropské unie a co jsou tedy veřejné zdroje tady z toho samotného místa. To bylo zachráněno a vlastně tam vznikla nová pobočka, a která vlastně má i nový studijní otevřený depozitář. Vlastně je to nová záležitost, ten pětiletý projekt byl dokončen, myslím, v minulém roce. Zmiňoval jsem zrušení těch expozicí v Lednici a v tom Janohradě, tak tenhle ten dům, měšťanský dům, chráněná kulturní památka v Valticích, který kdysi patřil k tomu lichtenštejnskému panství. Na té fotografii tam ještě po levé straně vidíte boční fasádu toho lichtenštejnského kostela. Tak byl původně získán v 80. letech pro administrativu, restaurátorské dílny a jako takové technické zázemí té lednické pobočky. Tím, jak bylo nutné najít uplatnění pro ty vymístěné expozice, tak se přišlo k novému projektu, kde zase nákladem téměř 58 milionů korun byly nově zřízeny, upraveny nové expozice, využití bezbariérové návštěvnické centrum, a byl nově využit i ten krov, původní barokní, který tam vidíte na té pravé fotografii, ale také původní barokní suterénní podzemí, takže vlastně nové celé uplatnění té samotné budovy, která předtím kromě několika výstavních síní sloužila především administrativě a pak tam také, myslím, byl služební byt nebo něco takového. Jedna z těch expozicí je věnována chráněné krajinné oblasti Lednicko-Valtického areálu, která byla nejprve prohlášena památkovou zónou, krajinou, a potom byla nominována a prosazena úspěšně na ten seznam světového dědictví, což je v podstatě také takový další trend v té památkové péči, že od ochrany těch izolovaných předmětů se přechází k ochraně těch větších celků, v daném případě takzvané kulturní krajiny, zatímco třeba ekologie a ochrana přírody se zabývá tou krajinou. Přírodní rozdíl v tom je, že ta kulturní krajina je přetvořená člověkem. V některé té západní literatuře se potom používá i takový termín vzatý jakoby z geologické periodizace antropocén. Takže těch oblastí je celá řada a dalším takovým krajinným celkem, který byl nominovaný na ten seznam světového dědictví, bylo třeboňské rybníkářské dědictví, kde ale ta kulturní diplomacie nějakým způsobem ten návrh neprosadila. Nicméně nedávno město Třeboň, krásné jeho české město na břehu toho rybníka, provedlo tady také nákladem asi 30 milionů rekonstrukci měšťanského domu. Do té doby to bylo obytné využití, plus tam byla obradní síň města, na návštěvnické centrum a vlastně takovou muzejní expozici, která se zabývá tím samotným rybníkářstvím, a nejenom rybníkářstvím, ale systémem těch historických vodních děl,
Zlatá stoka, Nová řeka, Stará řeka a podobně. A jmenuje se to Dům Štěpánka Netolického, což byl rybníkář, který trošku asi neoprávněně stojí ve stínu toho Jakuba Kačína z Jelčan, a který vlastně podle archivních pramenů v tomhle domě i bydlel, takže to má takovouhle jakoby užší vzájemnou propojenost. Je tam návštěvnické centrum a zase to město, které v podstatě zajišťovalo většinu toho podílu veřejných zdrojů České republiky, kalkuluje s tím, že při obnovení té nominace, kde jim samozřejmě bude držet palce, by tahle ta iniciativa mohla být nějakým způsobem také kladně hodnocena. Potom bych se zmínil tady o pobočce, nebo ona to není pobočka, je to expozice pivovarnictví, kterou vlastně vybudovali kolegové tady z Národního zemědělského muzea, které je umístěno v bývalém pivovaře, kde se vařilo pivo Hostan do té doby, než to spolkl ten nadnárodní koncern Heineken a zastavil to tam samotnou výrobu v areálu hradu na území městské památkové rezervaci Znojmo. To vždycky byla taková zajímavost, kdy jsme vodili zahraniční návštěvníky se podívat do té rotundy na ten velice vzácný přemyslovský cyklus, že oni se vlastně divili, té procházeli pivovarem zaplného provozu. To byla jediná přístupová cesta k té samotné rotundě, která je jedním z těch národních kulturních památek prohlášených hned v té první vlně v tom 62. roce. Je tam fotografie, která ukazuje i varnu, která také byla v roce 2010, vlastně po ukončení provozu toho pivovaru, prohlášena za soubor movité kulturní památky, možná i díky tomu to nebylo využito k nějakému utilitárnímu komerčnímu využití, ale vlastně město Znojmo jako vlastník budovy tam provozuje tuto již zmíněnou expozici, kterou spravuje prostřednictvím své samotné příspěvkové organizace. A druhé muzeum spojené s pivovarnictvím zemědělské se vlastně nachází v samotném Žatci. Já si vzpomínám, když před lety zase v souvislosti s celá úplně jiným výzkumem jsem hledal v knihovně Nilse Bohra a našel jsem tam takové materiály z pozůstalosti českého nebo česko-německého astrofyzika, který se podílel na programu Apollo, Petra Glasera, který se narodil v Žatci, a on vzpomínal na to, že při těch počátcích v tom americkém exilu mu velice pomohlo to, že řekl, že z města, odkud pochází nejlepší chmel. Jenom ti Američané to Žatec neuměli vyslovit, ale měli přibližně tu představu, jenom pak také nevěděli, že to je v Čechách nebo v Československu, ale i tak to bylo velice v tomhletom směru nějakým způsobem známé. Je to starobylý měšťanský dům, je to ten oranžový, on je na nárožní parcele, takže poměrně je dost tak jakoby hloubkově založený s tou samotnou štítovou zdi, který byl ve velice špatném stavu. Město Žatec tam mělo poměrně dost silnou kolonii nepřizpůsobivých občanů, podobně jako třeba Cheb anebo podobně, kteří tam přispívali k vybydlení těch jednotlivých objektů a pak také k dlouhodobému chátrání během té zanedbané průběžné údržby, takže se proto našla nová funkce jako expozice konkrétně přímo tady tohle z toho žateckého pivovarnictví, která vlastně navazovala na starší iniciativu, která vznikla v konci 90. let, kdy vlastně město Žatec zase vytvořilo a provozuje prostřednictvím příspěvkové organizace takový komplex muzea, který má poetický název Chrám chmelu a piva, když se někdo může považovat trochu za blasfemii, a které vlastně základem je budova renesanční sladovny, která je potom doplněna i o ten takzvaný chmelový maják po levé straně, to znamená takovou vyhlídkovou věž, ze které mělo být podle původního předpokladu až vidět na ty chmelnice, které se kdysi rozkládají kolem toho samotného města. Právě v tomhle žateckém případě je, myslím, dobře vidět, že to muzejní využití, kulturní využití pro zemědělské muzejnictví v daném případě s takovou velice úzkou návazností výrazně pomohlo k zachování dvou ohrožených památek, které zrovna tak mohly být zbourány anebo velice výrazně přestavěny, takže by ztratili, řekněme, i
tu autentickou hodnotu památky. Tohle je zase ještě jednou ten první měšťanský dům, tamto předtím byla vlastně vidět ta sladovna, respektive ten její nešťastný požár, který tady byl. Samozřejmě nějakým způsobem to má, myslím, i určitou souvislost, nebo stejně jako v případě Třeboně, ta městská správa kalkuluje s tím, že tyhle ty kulturní investice by se jim zase vrátily v podobě nominace Žatce na ten seznam světového dědictví, také jako v případě Třeboně to nebyla lehká věc. Také ta původní nominační listina musela být stažena a podstatně přepracována a v té nové verzi oni do toho vlastně zahrnuli nejenom to samotné město, ale aby získali větší potenciál, tak vlastně i přímo ty chmelařské oblasti, to znamená, jsou tam historické chmelnice v okolí Žatce, jsou tam historické sušárny chmele a je tam potom i takový památkový objekt, který je ve správě Národního památkového ústavu zámek Stekyň, který je poměrně dost málo známý. No a protože už čas se končí, tak vlastně já přejdu k nějakému tomu samotnému závěru tady téhleté prezentace, která má za cíl ukázat, že právě zemědělské muzejnictví, to velké bohatství dokumentace života na venkově, který se velice výrazně proměňoval v důsledku té druhé zemědělské revoluce, kolektivizace, zprůmyslnění, zachování těch různých předmětů, artefaktů, nebo také zvýrazňování různých regionálních specifik, má velký význam. Já jsem teď tady uvedl 4 nebo 5 objektů, které jsou už dokončené, které jsou hotové, vlastně to i zároveň slouží jako taková pozvánka a prezentace. Ty finanční částky tam byly poměrně dost velké. Viděli jste, že vlastně zhruba 3/4, ne-li více, jsou umožněny tou dotací z těch unijních zdrojů. Ale na druhou stranu má, myslím, i nemenší, má možná i větší význam provádění takových drobných, menších regionálních muzeí, které může provozovat občanské sdružení, obec, nějaké zájmové se skupení, mikroregion, anebo i také fyzická osoba. A jako příklad téhle dobré praxe jsem uvedl takový malý mlýn, který se nachází v Horní Dřevíči na Náchodsku, kde vlastník té kulturní památky, který získal, sám projevil tedy zájem o její hodnoty. Přijdete k nějakému objektu na první pohled, si třeba neuvědomíte, pokud to není středověká nebo barokní stavba, zda to památka je, zda to má památkové hodnoty a jak se k ní nějakým způsobem zachovat a nakládat. A vlastně začátkem toho 21. století v úzké spolupráci s tím územním odborným pracovištěm postupně v několika etapách, protože to samozřejmě finančně bylo nákladné a s využitím tedy té možnosti poskytnout ten finanční příspěvek prostřednictvím toho zákona číslo 2087 sbírky ve znění pozdějších předpisů, pokud to není nějaká velká částka a ta práce je, řekněme, etapizována do více etap, tak to možné je, se mu podařilo postupně opravit nejprve tu střechu, to je vždycky takový základ té památkové péče, začít od toho, aby do toho objektu nezatékalo a zajistit ho proti těm povětrnostním vlivům, potom ještě takovou úpravu sklípku proti samotné vlhkosti, no a potom toho technického zařízení, to znamená obezdění česel, jalového kanálu, aby to fungovalo a sám si tam vlastně zřídil muzeum, které zejména v letní sezóně tím, jak je to v té atraktivní turistické oblasti, je třeba vyhledáváno cykloturisty nebo těmi dalšími lidmi. Takže se tam vlastně spojuje záchrana památky, kulturní využití toho typu zemědělského muzejnictví, cestovní ruch, edukační a prezentační role a to jsou i takové věci, které by nějakým způsobem měly fungovat. Já teď jsem si ještě vzpomněl, že jsem tam vynechal tady podle poznámky, o nehmotném kulturním dědictví jsem nemluvil, ale tak jenom prostě řeknu, že to je dnes velký trend, že zatím se dříve chránili vlastně věci, které lze fyzicky vidět, uchopit, nebo které byly, jak by říkali právníci, stavbami, věcmi ve smyslu občanského zákoníku. Tak teď je vlastně i velká úloha těch zemědělských muzeí. Já se nedávno byl v Rožnovském skanzenu, tak to je, myslím, ten krásný příklad, že lidé tam vlastně, ty návštěvníci, vidí, jak probíhají taková ty tradiční řemesla a všechno možné. To bylo jenom pár takových
poznámek na okraji tohoto tématu, které samo je velice obsažné, a pokud budete mít nějaké otázky, samozřejmě rád vám je zodpovím. Já nechám mikrofon. Pokud jsou dotazy, tak já vám budu... No, pane doktore, to odpovězte vy, když je to váš objekt. Jenom technická, když budete mít dotaz, já jsem strašně rád. My vás slyšíme, ale vzhledem k tomu, že to streamujeme, tak bychom potřebovali, abyste mluvili na mikrofon. To znamená, pokud jsem dobře rozuměl, ptáte se, zda tedy sbírka, která je umístěna v takzvané Chodkovské knihovně na Kačině, tak je tedy ve sbírkovém fondu Národního zemědělského muzea. Ano, ano, přes stránky. Ono to má vlastní stránky, že to je otevřená. Jmenuje se to Otevřená knihovna, takže dokážete to samozřejmě najít i přímo, když se to otevřená pomlčka, tady knihovna.cz. Bohužel tady nejsou digitalizované všechny, chtěli bychom, ale je to ukázka. Ono, ten princip je takový, protože, jak o tom pan doktor mluvil, vlastně Kačina není otevřená celoročně. Jo? Bylo to letní sídlo, prostě netopíme, nemáme jak. A prostě aby lidi, když jdou okolo knihovny v rozsáhlém parku, aby se jako mohli podívat dovnitř, že můžou i prostřednictvím QR kódu, když jsou venku na lavičce, tak si vlastně naskenují ten QR kód podle toho, na které třeba lavičce sedí, každá ta lavička se věnuje jinému tématu a podle těch našich sbírek a dostanou se do té konkrétní knihy. Ale říkám, je to spíše ukázka, rádi bychom v tom pokračovali, ale bohužel není to tady jakoby badatelsky studijně přívětivé, že byste tedy tam měla třeba všech 40 000 knih. Pan doktor Krejčí tady jako vypíchnul celou řadu věcí, které se týkají Národního zemědělského muzea, kterou my ani v té provozní slepotě vlastně ani nevidíme, takže díky za to, že jsme si to jako mohli uvědomit. Potěšily mě i vlastně jako znalosti z té vnitřní problematiky fungování Národního zemědělského muzea. A ten vztah toho muzejnictví a památkové péče je... vlastně nejde shrnout do takového krátkého příspěvku, je nesmírně zajímavý prostě, protože odkazuje mnohem hloub, než o sporu tedy ředitele muzea, ředitele krajského nebo jakého úřadu. Ale možná bych tady připomenul problematiku Slatiňan. My se jí budeme věnovat v odpoledním bloku, kdy přijede pan ředitel Národního hřebčína, pan inž. Machek, a zároveň paní doktorka Godhardová, která byla jeden čas i kastelánkou ve Slatiňanech a možná všichni víte, v tuto chvíli je to tady objekt Národního památkového ústavu. Byl, ostatně vždycky, ale zároveň tam fungovalo hypologické muzeum, tedy nějaký segment, kterému se tedy zemědělské muzejnictví věnuje. A vlastně ten spor o to, jakým způsobem prezentovat vlastně snahu Bílkovu a Hypologické muzeum v rámci tedy nějakého instalovaného objektu, je vlastně do dnešní doby a pořád nevyřešený. To je ta strana konfliktní. Ta strana kooperační je to, že se jak Národní zemědělské muzeum, tak Národní památkový ústav, tak Národní hřebčín Kladno nad Labem memorandem zavázali k tomu, že společnými silami vybudují hypologické muzeum ve Slatiňanech. Ať už bude částečně přímo v areálu Hřebčína, anebo na zámku Slatiňany. A co se týká Žadce, tak o Žadci ještě uslyšíme. Díky za připomnutí. Zítra máme tam jeden příspěvek pana Valeše. Tak pokud nemáte nikdo žádný dotaz, tak já děkuju panu doktorovi.